Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u dalšího unboxingu. Dneska tady mám takový velice zajímavý balíček, který bude namixovaný jak podama, tak IO zařízeníma a bude tam i jedna ochutnávka. Co mě udělalo velkou radost, tak je i tohle triko, The Vaping Gentleman's Club, protože víte, že vás čekají dvě recenze na tuhle značku, na zařízení neboli na atomizéry téhle značky, jak na Millennium, tak na Ruka. Takže Millennium bude tenhle týden, buď bude v úterý, ve čtvrtek nebo v pátek, nechte se samozřejmě překvapit. No a další týden se podíváme na Ruka. No a tohle tričko mám právě od Marka, který byl v Itálii a byl tam na akci, takže to mám přímo od značky The Vaping Gentleman's Club, jo, přímo od nich. A mám ještě podložku, kterou vidíte, a mám ještě takovou kapsičku. Mám z toho velkou radost, protože mám tuhle značku hodně moc rád. A ať to byly jejich teďka likvidy, co jste mohli vidět ochutnávku, které jsou naprosto fenomenální, tak jejich atomizery. Celkově, ta značka mě hrozně moc sympatická, tak jsem rád za takový tričko. Jo, bude se hodit pěkně na recenzi. No, takže já nebudu prodlužovat začátek. Vy stejně ještě nevíte, co všechno je v balíku, tak já vám to budu ukázat. Jako první, na co se podíváme, tak je tahle krásná podložka The Vaping Gentleman's Club. Nádherná podložka a mám samozřejmě k tomu ještě vícero věcí, což je parádní triko a ještě kapsička. Rovnou se vrhneme na hardware. Jako první tady mám Hastur IO, ale není to s DNAčkem. Já jsem si vybral tady černou variantu, a s tím standardním klasickým čipem. Takže takhle vypadá balení. A uvnitř je čip Atom 85. Velice pěkný IO zařízení. Teď se můžeme podívat dovnitř. Redukce. Jedna baterie 21700. Redukce na 18650. Tlačítka plus minus. Display. Žhavící tlačítko. Co se mi hodně líbí, tak je zpracování těch dvířek. Vůbec se nehnou. Tady to tak nádherně drží. Ono to drží na čtyřech magnetech. A můžete se podívat možná takhle třeba ještě víc v detailu. Jak s tím hýbu, tak je to úplně minimální pohyb, že o něm nevím. Je to stejný druhá strana. Já vám to pak během recenze ukážu samozřejmě detailnic, ale byl jsem překvapený, jak moc je to dobře vyřešený. Čtyři magnety, brutálně pevný. A samozřejmě tank. Jako další tady mám Tita X-IO. Což je další IO zařízení. Myslím, že jste si určitě mohli všimnout, že se s těma IO zařízeníma roztrhnul pytel. Ale tady tohle se mi líbí, jak je řešený hlavně ten předek. Strašně moc se mě líbí vyřešení předku. Nebudu to prodlužovat. Tady nikoho by nenapadlo, nebo aspoň mě by nenapadlo na první pohled, že to máme magnetický a že se de facto tady skrývá display, USB-Cčko a ovládací tlačítka plus a minus. To si myslím, že je opravdu velká paráda. Vypadá to naprosto nádherně. Tady zezadu máme prostor pro baterku a tady je strašně moc pěkný, jak je to průhledný, jo? Takže už budete i řešit, jaký máte wrap na té baterce, protože vám to bude dělat ten design. Ze spodu máme závit na baterku a tady máme samozřejmě tank. Vypadá to strašně moc sympaticky, celý tenhle kit. Jo, samozřejmě nemusíte zůstat pak u tohohle tanku, ale moc se mi to líbí, jak je to zpracovaný. Samozřejmě, co se mě teďka nelíbí, tak jak tady cestuje tady ten kryt pro tu baterku, tady ten vnitřek, ale takhle to vypadá jako famózně. Opravdu moc příjemný magnety, silný magnety, že to velice příjemně drží a je tady úplně minimální pohyb. Opravdu, když si to takhle vezmete, tak by vás ani nenapadlo, že to jde rozdělat ten předek. A co se týká baterky, tak použití buď 21700 nebo 18650. Pak tu mám pod Argus G, což v tomhle barevném provedení si myslím, že to je celkem možná lehce ulítlý. Tahle barva je opravdu dost divoká
ale musím říct, že mě zaujala. A myslím, že i zaujme dámský obecenstvo. Tady máme regulaci vzduchu, žhavící tlačítko a tady máme samozřejmě i displej. Raz, dva, tři, čtyři, pět a startuje nám displej. Takže všemožné nastavování, raz, dva, tři, čtyři, pět a máme tady i menu. Jo, je to sice hodně maličký, ale najdeme tam i menu. USB-Cčko na boční straně, designed by Whoopu. Jako další tady mám opět pod a je to FreeMax Galax Pro. Můžete si všimnout trošičku netradičního designu, už jenom toho displeje. Vypadá to hodně zajímavě. Každopádně u těch podů, dokud tam nemám samozřejmě nahozenou cartridge, jo, pěkně zalitý likvidy a tak dále, tak nemá cenu ukazovat nějaké funkce, takže si můžete akorát podívat na ten design, jak to vypadá. Pak tam samozřejmě k tomu máme cartridge, vyměnitelný žhavící hlavy a můžu pěkně nacvaknout. Takhle to vypadá pak v kompletu. Co se mi líbí, tak je ten display, který je jak tady na boku, tak tady ze předu. Tady samozřejmě máme údaje jako o vatech a tak dále. A tady je podsvícený ten název. Jo, když vytáhnu teďka cartridge, tak můžete vidět, jak to tam mění různě barvy. A není to ani nějak jako extrémně rušivý, ono to není skoro vůbec vidět, ale pro efekt si myslím, že je hodně fajn. Tenhle pod mě hodně zajímá. Pak tu mám jednoho fešáka, FreeMax Maxus 2. Já říkám fešáka, ale mně se na tomhle módu něco líbí a něco nelíbí. Co se mi líbí, tak je výkon 200 W. Co se mi dál líbí, tak je prostor pro baterky a uzavírání takhle ze spodu, to je moc fajn. Takový ověřený systém. A co se mně neskutečně líbí, tak víte, že jsem ujetej tady na předek, na ten přední panel, když tam mám jako znázorněný čip a tak dále. Ale čeho, za co jsem nejvíc rád a čeho si vážím, tak je prostě ovládací tlačítko, mechanický lock, unlock. Tohle je prostě jakmile u módu, tak já jsem maximálně spokojený. Já nevím, proč bych měl řešit nějaký 3 kliky, 5 kliky a 10 kliky a podobně. Jenom mechanicky odemču, zamču. To je moc fajn. Takže to jsou věci, které se mně líbí. Co se mi nelíbí, tak jsou ty záda. Tohle je kombinace materiálu, něco jakože... To se nedá ani popsat, tenhle materiál. Já se pak musím podívat, co to je. Protože to úplně není kůže. Nemám z toho pocit z kůže. Není to plast. I když to tak jako působí jako plastově, tak to není plast. Je to něco mezi gumou a kůží. Jo? Nějaký materiál, který je hrozně brutálně na tom napnutý v tenké vrstvě a je takhle perforovaný. Jo? Takže on není ani nějak jako extrémně, že bych řekl, že to je příjemný do ruky. Jo? Že bych to měl dobrý pocit, když si vezmu moc s koženýma zádama. A nepůsobí to na mě nějakým luxusním dojmem, ale ona to možná dělá i ta modrá barva. Jo, že to z toho dělá takový trošičku cirkus, no chápeme se. Nahoře můžete mít pocit z toho, že se jedná o gumu, ale je to plast. Jo, takže kdyby to bylo pogumovaný, možná by to bylo ještě o něco víc fajn. Ale každopádně takhle se mě mod líbí, nevypadá vůbec zle. Zase to máme po dlouhé době nějaký dvoubaterkový mod s vysokým výkonem. A pak tu máme jako poslední zařízení Spectre Box Mod a to je tady tenhle fešák. Já už jsem si na něho nazval i Atomizer, takže jsem si ho tak mírně vyzkoušel, protože mě strašně moc zaujal svojí konstrukcí. On je hrozně takový betelný. Tady máme prostor pro jednu baterii 21700, což zase je jedna z dalších věcí, která se mě na tomhle hrozně moc líbí. Je to kompaktní, malý mod, ale na jednu baterii 21700, což je mě hrozně moc sympatický. Zapuštěný tlačítka, jo, plus minus, i žhavící tlačítko. Tohle se mi hrozně moc líbí jako mod pro mě třeba ideálně na MTL-ko. Jo, samozřejmě díky baterce je to úplně jedno, ale je hrozně moc fajn. Jo, ta povrchová úprava, jo, to ladí do takového trošičku jako luxusu, i když on vzhledově, nemůžu říct, že to vypadá jako nějaký luxusní kousek, ale je to mod, který se na nic nehraje a vypadá to, že to bude velice příjemný pracant. A na závěr tady mám ochutnávku Ripe Vapes. Já už jsem dělal minimálně jednu ochutnávku téhle značky. Jednalo se, myslím, že o tabákovky, kovše samozřejmě všechno mají tabákový. A tady mám něco jakože chladivějšího, o čem napovídají ty kostky ledu. A tady mám mango, watermelon a melon, všechno freeze. Napište mi do komentáře, na co se těšíte nejvíc.
Zajímá mě, na co se těšíte nejvíc. A já vám řeknu ještě jedno takové velice zajímavé info. Sledujte teďka, kdo mě neodebíráte, jo, nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru, protože dostanete info o mých likvidech, o likvidech Noid Vape a myslím si, že se máte na co těšit. Už je to úplně za dveřma, každým dnem čekejte video, kde bude oznámení o těchto likvidech, dozvíte se, jaký jsou příchutě a veškeré info, takže si myslím, že je na co se těšit. Do komentářů napište, na co se těšíte nejvíc z tohohle balíku, co se vám líbí, co se vám nelíbí a co byste chtěli vidět úplně nejdřív. Já samozřejmě všechno musím řádně otestovat, takže jak bude otestováno, tak bude recenze. Ale napište mi, na co se těšíte. Nezapomeňte odebírat tenhle kanál, budu strašně moc rád, když kliknete na tlačítko odebírat. A pokud byste mě chtěli podpořit, tady nahoře máte Patreon. Mějte se a u dalšího videa zdarec.